Tak absolutní láska, jako je láska Boží, v kterou já věřím, a ta je tak silná, to je prostě Boží záležitost. A tuhle tu lásku u těch nemocných lidí na konci života můžete zažít, můžete ji prožít a může to být velmi silný dotek pro váš život, pro zbytek vašeho života. A myslíte, že něco takového, jakého je možné uvědomovat i v běžném životě, bez toho, aby člověk zrovna byl v nějakém významném okamžiku svého života a naučil se to oceňovat v každodenním životě? Já si myslím, že je, ale musíte mít na to čas. A má člověk 21. století čas? Nepracujete pod výkonnostním tlakem? Máte čas si sednout a dívat se na mraky? Máte čas se projít večer, když svítí měsíc a hvězdy? Máte čas se dívat na vločky, když padají, a dívat se, jak každá je jiná. Když budete sledovat přírodu v jejím rytmu, tak se dostanete tady k těmhletěm otázkám. Ale nesmíme běhat a mít sluchátka v uších a jet na výkon, aby jsme měli kilometry a uběhli prostě počet metrů a tak dál. Musíme se umět opravdu sklidnit. A ještě máme tady u nás možnost se sklidnit. Máme tady místa, kde můžeme jako úplně se zastavit, kde není internet, kde není Wi-Fi, kdy budu úplně sám se sebou. Máme. Můžeme je najít, můžeme je objevit, ale někdy z nich utečeme, protože nevydržíme být sami se sebou. Vlastně ta samota nám především říká něco o sobě. A my, když se na sebe jako vpravdě pohlédneme, tak se možná zděsíme a utečeme vlastně zpátky do té civilizace, kde pojedeme pod tím výkonnostním tlakem. Takže každý člověk má možnost vlastně sám v sobě objevit bytí tak hluboké a základní, které máme v lidském srdci, musí chtít. Je škoda ho objevit až na konci života. Protože když se dostanete k ty síle, která ve vás proudí, tak to je jak dotace, která není evropská ani norská, ale je to dotace vlastně jakoby vnitřní síly, která je ve vás ukrytá. A tuto tu sílu vy i můžete vnímat na konci života u těch pacientů, kteří chtějí z tohohle poklést tyhle ty pokladnice dobra, předat to nejlepší. A když to předají, tak potom se vlastně tak jako uzavřou do sebe zvnitřní a začnou se skutečně připravovat na svoji smrt. Důležitý. A kdybyste mohla teďka někomu, kdo se na nás dívá, zkázat něco, čím byste si myslíte, že můžete zkvalitnit jeho život, ať se zastaví a zapřemýšlí nad tím, co by to tak bylo? Asi bych řekla všem lidem, aby méně pracovali, a méně sportovali, méně se namáhali, ale aby hodně milovali. Protože to potřebujeme. Lásku, lásku, lásku.